Ahoj, lidé dobří. Tak tady mám nachystáno hrnec, polévkovou zeleninku, něco jarní cibulky, rybeček sušený a sušenou zeleninku a rozmražený od loňska, z loňského léta, houby. A udělám si polévku houbovku. Tak lidé dobří, tady se mi udělala cibulka, tak si honem tu kořenovou zeleninku na ní dám. Tak, chvilku osmahnu. Tady mám, co tam v tom balíčku byl, pórek, malý květáček a lístek kapusty, tak to si dám až před dokončením, to potřebuje malinko. Zrovna tak tady mám nasušený libeček, ten si tam dám taky později. A teď tady do toho smažení přidám jednu, dvě, tři lžičky té mé oblíbené sušené drcené zeleninky. Tak. A teď si přidám hrubou mouku místo krupičky. Jedna, dvě, tři takové slabší polévkové lžíce. Tak a trochu zapražíme. Tak, když mám trochu zapraženo, přidám něco soli. Tohle je taková úplně malinkatá lžička na sůl. Tak a všechno to zaleju vodou. Přivedu k varu, ještě přidám trochu toho libečku. Tak. A tu zeleninku si teď povaříme tak do poloměka. Tak. Zeleninka už je povařená. Tak teď přidám tady, jak jsem říkala, to mám pórek, malý květáček, lístek kapusty a malinký stroužek česneku. Tak. To je tahle ta zeleninka, co toho už moc nepotřebuje. A úplně nakonec, no jo, to víš, že jo. Mám tady ty houby. V loňském létě nasbírané, zamražené, předdělané trošičku. Tak jsem si je rozmrazila. A teď je do té polévky přidám. Je jich hodně, ale tak to má být. Protože je to houbovka a bude to houbovka bez smetany. Já ty smetanové polívky moc nemusím, ale houby zase ano. Takže houbovka bez smetany. Tak. A teď už jenom povařím
aby ta zeleninka, ten pórek s tou kapustičkou a květáčkem změkly. Ty houbičky, ty už byly předdělané, ty už toho taky moc nepotřebujou. No a dívejte se na to. Něco zeleniny, něco houbiček a plnej kastrol bytelný polívky. Tak. A naše polívečka je hotová. Pěkně hustá svačinová polévka. A nebo klidně může zastoupit hlavní chod. Tak. Už jsem vypnula plotinku. Tady mám připravený talíř. Tak si nám dám trochu lépe rozprostřít na tom talíři. A naše houbovka je na talíři. Já si takhle s tím toustáčkem ji dám k obědu. Jinak ostatní, kdo chce, jak chce. Dobrou chuť!